Dneska malí zahradníci, nazdár, malí zahradnice. Dneska sázíme cusínu, to je tohleto. Když se to nesmí poplést Hokkaido, tak když to má kulatý listy, tak je to Hokkaido. A když to má třapatý listy, jako tady, tak je to cusína, jo. A takže to budeme sázet. Musím mít velký vzdálenosti, protože to hodně rozroste. Si to odnesem si to na záhon. Dáme se do toho. Je už půl osmý večer, ale takový vedra teď počátkem června je lepší počkat s tím sázením až na večer, aby ty rostlinky dostaly rovnou takovou tu palbu toho vedra. Jo. Tak jdeme to.